Ahoj, já jsem Daniel Holánek a dneska se podíváme na DEGIRO více do hloubky a vysvětlíme si rozdíl mezi prioritní a kmenovou akcí. Nejprve řeknu, jaké jsou poplatky na jaké burze, abyste se mohli rozhodnout, přes jakou burzu budete nakupovat. Poté si vysvětlíme, jak na DEGIRO funguje obchodování na margin, následně ukážu, jak kupovat některé akcie, pro které je u DEGIRO nutné vyplnit nějaké další dotazníky. A nakonec si ukážeme, jak vaše zhodnocené peníze z DEGIRO vybrat. Podíváme se na to jedno po druhém, ale ještě než začneme, tak vás poprosím, ať prásknete do toho like tlačítka, aby YouTube toto video ukazoval i ostatním. Jak se registrovat na DEGIRO, už jsem ukazoval v minulém videu, takže pokud jste ho ještě neviděli, odkaz dám dolů do popisku videa, anebo tady nahoru do videa. Dneska se podíváme teda nejprve na ty poplatky a na ty se jdem podívat právě teď. Odkaz je zase v popisku videa, potom co si rozkliknete, dostanete se sem. Ty poplatky uvidíte pod tady kategorií, jaké jsou u DEGIRO poplatky. A nás zajímá přehled poplatků pro Basic, Active a Trader. V tomhle dokumentu nás zajímá hlavně tady ta první strana. Můžeme tady vidět, že jednoznačně nejnižší poplatky má Amerika. Konkrétně 0,50 eura plus 0,0,04 dolarů za akci. Když takhle normálně nakupuji, tak ten poplatek většinou do 1 dolaru. Druhý nejnižší poplatek je v České republice. Ten je nižší než u FIA, je to 20 korun a 0,11 z toho objemu, který koupíte. Ale pozor, jak už jsem několikrát v jiných videích doporučoval, je lepší české, hlavně dividendové tituly kupovat na tom FIU i přesto, že mají trošku vyšší poplatky. Protože pokud ty dividendové tituly koupíte tady přes to DEGIRO, tak budete mít daň z té dividendy 30%. Zatímco u toho FIA normálně budete mít českou daň 15% z té dividendy. Potom jsou hodně nízké poplatky ještě v Německu na Xetře, kde platíte jenom něco přes 2 eura za nákup. Asi nejdražší, co jsem kdy nakupoval, tak je tady to Norsko, Finsko, Francie, hlavně Velká Británie, londýnská burza, kde se docela často něco nakupuje, tak tam ten poplatek je skoro 5 euro, když jsem něco na tady těch burzách kupoval. Na ostatních burzách jsem víceméně ani nic nekupoval, takže to tady nebudem dál rozbírat. Pokud by vás zajímaly ETFka, chtěli byste si nějaký koupit, tak u DEGIRO jdou ty ETFka kupovat víceméně úplně zdarma, protože strašně moc ETFek je u DEGIRO vybraných, že jsou zdarma. Ten seznam najdeme tady a jak můžete vidět, je tady asi 8, no nebo ne, tady začíná 3, takže jsou tady 4 strany všech různých ETFek z různých částí světa, takže věřím, že si tady fakt každý něco najde. Tím pádem ETFka se na DEGIRO dají kupovat úplně zadarmo. Ještě na konci tady toho dokumentu je důležitý si všimnout tady té části poplatek za obchodování na zahraničních burzách. Pokud budete obchodovat například v Helsinkách, v Londýně nebo třeba v New Yorku na Nice, tak za každou tady tuhle burzu budete platit 2,5 eura za rok. Není to moc, ale když jsem poprvé tady tenhle poplatek dostal, tak mě to celkem zaskočilo. Jdem se podívat na to obchodování na margin. Co je to margin, jsme si vysvětlili v minulém videu. Takže pokud jste ho ještě neviděli, tak zase odkaz dám dolů do popisku videa, anebo se podívejte tady nahoře, dám odkaz i do videa. Jak funguje margin na DEGIRO, nebo jak zjistíte, jestli jste v marginu na DEGIRO, zjistíte pomocí tady toho FTP. V okamžiku, kdy se dostanete pod nulu do záporných čísel, tak v ten okamžik využíváte margin, máte půjčené peníze. Tohle je můj druhý účet, kde nemám zainvestované ani žádné akcie, takže tady samozřejmě v marginu nejsou. Co se týče úroků na tom marginu, tak platí se 4% z toho, co máte vypůjčených, účtuje se to měsíčně, neznamená to, že byste platili 4% měsíčně, jsou to 4% ročně, ale ta 1/12 je účtovaná každý měsíc. To, kolik se zaplatili na těch úrocích, uvidíte tady v přehledu účtu. Tady asi nic nebude, protože já jsem ten margin tady nikdy nevyužil. Ne, nic tady není.
Když tak by tady byla normálně kolonka nebo řádek úrok a tady by bylo třeba místo toho minus 2, tak by tady bylo třeba minus 10 euro, jakože ten úrok za ty vypůjčené peníze. Normálně je ten úrok 4%, ale pokud bychom chtěli ten úrok snížit, dá se snížit na 1,25%, tak můžeme ty naše prostředky alokovat. Zase v tom odkazu pod videem, když se dostaneme do těch poplatků, tak tady se podíváme na to, kolik teda ten úrok je. Zde vidíte v různých měnách, jaké jsou úroky. To Eonia je nějaká úroková sazba evropská a k té si teda DEGIRO připočítává 1,25. Ona je teďka záporná, ale DEGIRO vždycky bere minimálně nulu, takže i přesto, že je záporná, ten úrok budete mít teda těch 1,25, protože 0 plus 1,25 je 1,25. Pozor, ale to je ten úrok z těch vašich alokovaných prostředků. Normálně dostáváte 4%, protože z těch nealokovaných peněz nebo z těch nealokovaných úvěrů máte 4% úrok. Podíváme se na to, jak si ty prostředky alokovat. Musíte mít nastavený profil trader, který si přepnete tady. Vyberete si třeba trader, nebo možná stačí i aktiv, to je docela jedno. Já teďka dám ten trader. A musíme si vyplnit tady dva dotazníky. Potom si vyplníme ještě jeden dotazník, ty securities. V okamžiku, kdy máme ty testy vyplněné, tak stačí podepsat podmínky. Potom, co dotazníky máme vyplněné, tak se dostaneme zpátky, můžeme dát konečně vybrat profil a už máme teda ten náš trader. U toho traderu si teda můžeme alokovat ty naše prostředky, tady v nastavení můžeme dát alokace. Kdybychom to tam neměli, kdybychom měli jenom ten basic, tak nemáme co alokovat, protože ten nemůže jít ani do marginu. Klikneme na to alokaci a dáme přidat alokaci třeba 1000, můžu dát potvrdit. Tady je teda problém, že já nemám teďka žádnej ten margin, takže nemám ani co alokovat. V okamžiku, kdy vy tady budete mít margin třeba 2000 euro a budete přesvědčení, že tu tisícovku tam jako budete mít marginu, v tom marginu ještě další třeba aspoň měsíc, no tak potom má smysl určitě dát tu alokaci, protože se vám sníží ty úroky. Co se týče margin callu u DEGIRO, tak ten vám může nastat v podstatě jenom u tradera. Pokud máte basic, tak tam vůbec žádný margin nemůže nastat, tím pádem nemůže nastat ani margin call, takže tam to vůbec nemá smysl jako řešit. Pokud máte ten aktiv, tak tam můžete mít ten margin jenom do 50% toho trader účtu a v podstatě tam taky nemůže nastat margin call, protože to DEGIRO se snaží tady tenhle aktiv účet dávat všem takovým jako uživatelům, kteří s tím ještě nemají nějaký velký zkušenosti. U toho traderu by ten margin call nastat mohl. Nastal by v okamžiku, kdy vy tady ten volný prostor budete mít na nule. Pokud normálně obchodujete, tak tady ten volný prostor budete mít vždycky v plusu. Budete ho mít v plusu třeba i několik tisíc, nebo třeba i 10 000, jde o to, kolik tam máte peněz v akcích. Pokud by vám ten volný prostor klesl na nulu, tak v ten okamžik ani u toho trader účtu nenastane margin call. Ale jste tam, myslím si, už jako hodně blízko toho margin callu. Bohužel se mi nikdy nepovedlo najít, jaký teda ten rozdíl mezi tím tou nulou toho volného prostoru a tím margin callem je. Byl jsem totiž i na nule a stejně ten margin call mě nenastal. Takže já jsem měl samozřejmě nachystaný peníze, kdyby ten margin call nastal, tak bych je tam okamžitě poslal, jo? Ale jenom tak pro zkoušku jsem to právě si nechal poslat na nulu, na svým normálním účtu,
a stejně mě ten margin call nenastal, takže jsem ty peníze tam potom poslal a dál jsem to už neskoušel. Bohužel nikde jsem prostě nedohledal, jaký teda ten opravdu zlom pro ten margin call je. Každopádně, pokud máte ten trader účet, tak se snažte držet ten volný prostor vždycky v plusu. To je takový základní pravidlo. Teďka se podíváme na ty prioritní a kmenové akcie. Nejsnáz si to ukážeme asi na BMWčku, takže když si dám BMW, Bayerische Motorwerke, tak tady máte dvoje akcie. Jedny jsou BMW a jedny jsou BMW 3. Ty BMWčkový, ty stojí nějakých dneska 82 euro a jsou to ty kmenový. Zatímco ty trojkový, tak to jsou ty prioritní a ty stojí jenom 70. Někdy je ten rozdíl mezi tím i větší, někdy je menší. Rozdíl mezi tou kmenovou a komoditní akcí je pouze hlasovací právo. Může a obvykle k tomu i dochází, že jsou tam i třeba trošku jiný dividendy. Ty prioritní mívají třeba o nějaký centy, není to moc, třeba vyšší ty dividendy než ty kmenový, ale hlavní rozdíl mezi tou kmenovou a tou prioritní, tohle ta prioritní, ta dražší je kmenová, je ten, to hlasovací právo. U té kmenové máte možnost hlasovacího práva, nebo máte to hlasovací právo, takže můžete dojít na valnou hromadu, když u BMWčko pořádá a můžete jim tam kecat do toho rozhodování. Vy samozřejmě asi nekoupíte ani 1% celé firmy nikdy, takže v ten okamžik kupovat ty hlasovací práva pro vás totálně postrádá smysl a rozhodně je pro vás lepší kupovat ty BMW 3, což jsou ty prioritní akcie. Protože máte nižší vstupní kapitál do té investice, ale stejnou dividendu. Tím pádem ten výnos z té vaší investice je vyšší u té prioritní. Proto vždycky kupujte ty prioritní. Kromě problémů s prioritní a kmenovou akcí můžete narazit ještě na kupování lotů. Je to například u Ternia, ta jedna akcie je desetina tady toho lotu, tedy jedna akcie opravdu stojí 4 dolary, zatímco vy si kupujete vždycky ten lot po 10. I když si tu akci koupíte, nebo tady to Ternium za 40 dolarů, když si ho koupíte, tak vám to na tom Degiro ukáže 1, aby se to dobře počítalo, ale reálně těch akcí máte 10. Můžete si to ověřit tak, že když dáte do Google Ternium Number of Shares ADS, tak si tady zjistíte, že je to prostě po 10. Pokud neanalyzujete tu firmu, tak je to víceméně úplně jedno, protože vás stejně ty závěrečky asi se s nima ani nepotkáte. Jde pouze o to, že když budete koukat do jejich závěreček, tak tam budou ty jejich zisky vycházet strašně nízký na tu jednu akci a vy se leknete, že mají prostě strašně nízký EPS, ale to tak není. Vy máte vždycky za těch 40 dolarů 10 těch akcí, takže to EPSko je tam naopak hodně vysoký. Když takovouhle akci budete chtít koupit, tak budete zase muset vyplnit dotazník na komplexní akcie. Ten si spolu zase v rychlosti vyplníme. V okamžiku, kdy si ten test splníme, tak musíme ještě tady zaškrtnout, že chceme obchodovat ty komplexní akcie. Potom, když si najdeme to Ternium, tak už nás to pustí a můžeme si ho koupit. Já tady jen tak pro ukázku koupím za 500 pár těch akcí Ternia. Tak a máme to koupený. Jo, takže už nás to normálně pustilo. Podobný problém může nastat třeba při kupování Philipa Morrise, kde pokud to budete chtít koupit, tak to zase po vás bude chtít skupinu standardních akcí. Je potřeba teda na to zase vyplnit test.
zase, pokud si ten dotazník splníme, tak musíme to tady odškrtnout. My budeme teda kupovat ty standardní akcie, takže já si zaškrtnu jenom tohle. A zase, pokud bych chtěl toho Philipa Morrise teď koupit, tak jednoduše tady můžu dát nákup a už tady to okýnko nemám. Na minulém videu jsem ještě neukázal, jakým způsobem se dají upravovat objednávky. Takže já to ukážu tady třeba na Bavoráku, na BMW 3, když dám nákup, dám vícedenní a nastavím si limit třeba, že to chci koupit za 65 a chci to koupit třeba do 250, jak se mě to tam vleze, protože se mě pořád nesprovoznil ten trader. Tak když dáme zadat tu objednávku a potvrdit, tak ona se mě samozřejmě nezrealizuje a budu mít tady v těch objednávkách. A pokud bych ho chtěl upravit, chtěl bych těch 65 třeba upravit na 70, tak to tady normálně přepíšu. Nejde upravit množství, takže pokud bych chtěl upravit množství, musel bych tu objednávku zrušit a založit novou. Což jako ničemu nevadí, můžete ji kolikrát chcete jako zrušit a založit novou, ono to nic nestojí. Já ji teďka zruším tím, že tady zmáčknu ten koš. Pokud se na konci teda rozhodneme ty svoje akcie prodat, tak tady zmáčkneme na to tlačítko prodej, to už jsem v minulým videu ukazoval. Zadáme se tady třeba prodej za 40, já teďka pro video samozřejmě bych to nekoupil za víc, než bych to nakonec prodával. Prodáme tady všechny kusy, což máme 14, ono je to napsané i tady, takže tady to jenom skopírujeme. 14 a dáme zadat objednávku, potvrdit. Tak, objednávka byla úspěšně zadána, takže se to nezrealizovalo. Jsem ochotný to prodat za 40. A i za 39 teda zkusíme. Tak, jo, a tady jste právě viděli, že ve chvíli, kdy jsem tu objednávku upravil, tak už se to zrealizovalo. Kvůli vám jsem tady prodělal pár eur, takže snad si toho budete cenit. Když budeme chtít vybrat naše peníze, tak dáme tady vybrat peníze, dáme výběr a musíme si zjistit, kolik chceme převést. Já to mám teďka 500 nebo 756 eur, takže když bych to tady dal do kurzu 756, tak je to nějakých 19270 a tady z toho účtu, když to budu chtít vybrat, tak to sem hodím a dám výběr. Já jsem teďka prováděl transakce, takže když na to kliknu, tak mě to napíše, nemáte dostatek financí na svém účtu. To z toho důvodu, že v okamžiku, kdy vy tu transakci provedete, tak ty burzy nějakou dobu ty vaše peníze zpracovávají. Mně to teda půjde vybrat, když je dneska čtvrtek, tak mě ty peníze budou vybrat třeba v pondělí celý. Jo, je potřeba s tím chvilku počkat. A to je o Regiru asi úplně všechno. Ještě abychom si to shrnuli, tak nejnižší poplatky jsou rozhodně na Americe. Je tam poplatek zhruba 1 euro, když budete obchodovat třeba na Xetře, což je taky velmi levná burza, tak tam už je to 2 eura a na ostatních to může být klidně i 5. Kolik máte na margin, tak to je vidět nahoře na tom Degiru pod FPT. A je dobré si ty prostředky alokovat, abyste dostali úrok 1,25% ročně, namísto toho, když je nemáte alokovaný, jak jsem ukazoval, tak tam máte úrok ty 4%. A nakonec, pokud nechcete chodit na tu valnou hromadu, což pokud si nechcete koupit alespoň třeba 1% z celé té firmy, tak ani tam moc nemá smysl chodit, tak si kupujte jenom ty prioritní akcie, jsou levnější, tím pádem ten váš potenciální zisk z toho je vyšší. Pokud chcete vědět, do jakých akcí investovat, tak pozorně sledujte tento kanál a nebo se podívejte na můj Patreon, kam dávám ty nejlepší investiční tipy. Vždycky, když najdu nějakou svoji akci, do které se sám rozhodnu investovat, tak to okamžitě dávám těm goldům a následně po nějakých 2 měsících to se dozví i silvři. Vy tady na YouTube to máte až se 4měsíčním zpožděním, takže pokud chcete ty nejnovější tipy, doporučuji ten Patreon. Pokud by vás zajímal spíš osobní přístup, tak se mi ozvěte na můj e-mail dan.holanek@gmail.com. Pokud vám v tomhle videu nebylo něco úplně jasné, nebo byste se chtěli na něco zeptat, tak to s váma rád proberu dole v komentářích. Zatím vám poděkuji za pozornost a pokud se vám tohle video líbilo, tak práskněte do toho like tlačítka, aby YouTube tohle video ukazoval i ostatním. Na algoritmus tohoto videa to má ohromný efekt.
Přitom jde jenom o jedno tlačítko. Takže pokud dáte váš like, tak já vám za to strašně moc děkuju a brzy se uvidíme u dalšího videa. Chcete být ještě chytřejší? Tak se podívejte na jedno z těchto videí.